Kdo kde a s kým? Fotbal! Gol, míč, to je rým. Fotbal! Už jde hostů tým. Fotbal! My víme, co s tím. Olé, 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 vyhrajeme, vyhrajeme. Chalant! A pojď náru hned! Ne to zavře celý to prostor, pojďme, Stando! Pojďme, Hercino, pojďme! Nechoď za mě! Nechoď za mě! Kapínu! Srovnej, výborně, pojď! Matěj, pojď na svůj rychlej! A na balon koukaj! Ano, praj, sám! Sám, sám, vy nejdo klidně! Kouvej, kouvej! Kouvej! Oče, kouvej! Kouvej, to neboj, nedá kartu, neboj! Hej, leží, leží! Kouvej, kouvej! Dobře, Vosa, kouvej! Osa, výborně! Jdi! Naběj! Jseš tam pozdě! Zasluž pozdě! Spalo! Zasluž! Nevadí, jdeš, pojď! Stojíme, pánové, všichni, stojíme! Ano! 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 Ano!
Rafa, go! Naber! Thank you.